Davidku, pojď. A drž se na lan. Tak, výborně. Výborně. Tam se dívej, kdo za chvilku vyleze, jo? Tak, výborně. A zase další. Tak, pomalu, pomalu. Pomalu, Daňo, zase další, ano. Ano, výborně. A zase, šup. A chyť se lana. Drž se lana. Pojď. Hej, šup. Ručku. A zase lana. Drž se. Ručku. Dobrý. Výborně. Počkej, Davidku, pojď sem. Pustíme kluka. Pojď, pustíme. Pojď si tady, jo? Tady, tak. No, běž. Romy, ty jdeš studma, tak já půjdu tuhle, jo? Dáďo, drž se.